Už? Zdar jak svině, dámy a pánové, vítám vás u dalšího tréninkového videa po nějaké době a dneska to bude, no ne poprvé, už jsme spolu párkrát cvičili, ale poprvé jako pod záštitou, že je to můj trenér, zde s Ondřejem, Ondro, pozdrav. A dneska nás tedy čekají ramena, triceps a pak nějakou pičovinu, řekl Trej Přicho, nebo já nevím co, nerozumím tomu. Přicho není pičovina. Přicho je pičovina, prostě. Je dobrý. A pojedeme samozřejmě podle něho, já teda se nechám vést jak malá holka. Takže Ondro, prosím, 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 jdeme na to. Trenére, trenére. Rameny tlaky, jo, ne? Dobře, jdeme na tlaky, Trej. Jo, musím brát otázku, ale jsem se vůbec nevyspal. Mám nemocnýho psa a měl sračku. Hej, bez prdele, dneska měl pes poprvé v životě v noci sračku. Hej, každou hodinu pokropil celý barák, ale ty hovna byly až na stropě. Jo. Pesačka, no, co takhle ještě říct k začátku? Je fakt, že jako beze srandy jsem těžce nevyspalej, ale samozřejmě nebudu se vymlouvat jako. No a jinak objem v plný proudu, dneska ráno jsem měl nalačno 107,8 kg, to znamená, když se nažeru na práska, tak mám tak nějak kolem těch 109, 109,5, ale víte, že to zkrátka nejde, je to taková prasárna a je mi jasný, že kdybych teďka šel víc, tak by mi to šlo akorát do banděra. Už máš, že no právě, právě. Prosím, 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 bez papíra má vola. Já jsem připravený samozřejmě 10, že jako, kam takovej pes, vole, je to 10 tisíc, mrt, 30 nejlepější vol. Ale je to radost, samozřejmě. Od té doby, co mám, jsem se nevyspal. Ale sám jsem ještě dítě. Tak. A myslím, že stačí. Konec tréninku. Jinak ale, co je dobrý, co se si myslím tak nějak vám daří. Takže i když mám teda 108 kg, tak furt ještě držím dobrou kvalitu. Což je výhoda, protože posledně, když jsem byl v objemu a měl jsem 108, 110 kg, tak už jsem byl fakt vyžraný, už jsem byl tlustej. Teď jsem rád, že furt si držím tak nějak kvalitu. Ale tohle je samozřejmě hodně dáno i tím prostě věkem. Čím víc má člověk za sebou diet a všeho možného, tím ta kvalita svalstva je i v objemu větší. Co? Starý kokot. Zatím jsem jenom kokot. Čtyřicítky jsou kolik? Čtyřicítky jsou zde. Teďka čtyřicítky. To já končím, ty vole, normálně. Počkej, jak bude? Ty půjdeš 40, 45, 50? Nebo 55? 55. 40. Piče. Piče. 40, 50, 55. Nebo 40. 40, 50, 55. Tak já půjdu. Tak já půjdu 35, 45 a zkusím pádět. To je 55, to myslím dál. To je náhodou, to myslím dál. Začneš nebo mám začít? Já si začnu. OK. Nebudu si hrát na hrdinu, prostě 55, to... Pičovina! Skvělně. Jinak taky je potřeba brát potaz, že půjdu na dovolené a je odpočatej prostě, jo. 14 dní si vám šutí, vole, na pláži, nic nedělal, žral sladký, vole. Takže jako ten má teď energie, pokoko. Já jsem tam Google, vole. Je co? Jsem tam Google. I těm faraonovou pomstu nebo něco. Šrali? Ne. Rozumíte, já strhanej, vole, rodina, pes, vole, kočka. Máš ty peníze, vole, a spokojnej na čtyři.
ještě peníze nemám. Kolik nás bylo? Carlos, to je nejlepší klient, co jsem si mohl dostat. To je tak v pohodě týpek, ve všem mě poslouchá. Tak jak teď, na dohodit pomoc? Asi jo, tu levou. Tak, už jen. To neudejkám. Máš? Tak jen. Tak jen. Hop, hop, super, hop, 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 hop,
To je ono. To je ono. Kurva. S 50 teda 12 dám. Ale uvidíme. Hej, ku podivu, trošku teda sedím teď levý koleno, ale ku podivu je to takhle nějak něčím nikdy sponovaný fakt skoro vůbec. Jako klasika, spodní záda, ale jo, a tohle, ale prostě všechno takhle vyhodně. Nejde si to přidat, vidíte, vole, všechny ty bolesti a píšový. Zatím musím zaklepat, že držíme. Taky tohle je vždycky, že? No tak, samozřejmě, ono to tomu patří. Prostě obzvlášť kulturistika, fitness, prostě to je... Právo přinavit svoji. Víš co, já si to hodím ze svoje, jestli jsem tohle vidím fitness, jo? Když se něco stane, aspoň to bude virální video. Smrt v přímém přenosu. Za pět minut u Teska. Kamo, 12 asi. Tak 12 asi. Můžem? Můžem, pojď. A pojď. Nádej. Jedna. Pojď. Dva. Dělej. Pojď. Hop! Hop! Dělej, pojď! Hop, jdu, představuj to, pojď! Sedm, hop! Ještě jeden. Ještě dva. Pojď! To bych nedal. Ale dál, možná v hlavě. No, v hlavě. A až mě vypne pravý rameno, tak to nebude v hlavě. Jste 40, takže já jsem mám na 300 kolik. Ty na 30, 30? 30, 30. 15, jo? Nevíš, žádné 20, to je bylo. Tak 20, no. Nekámo, u mě funguje taková ta... Nevím, že ty to neznáš. Ale u mě funguje... svalová únava, víš, a tohle. Tak vymluví. Pomoc nebo? Když budeme těch 20, tak asi... Jo. Dobrý. Tak jen. Hop. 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 To je ono. Tak jen. Úplně sám. Já to nějak nastříhám, ale výkonu 20. 40 volej.
Jo, jo, asi defetovat. Přijde milý rybák. Co bude teďka? Ok. Tak to budeme dopumpovat. Píče. Je dobrý. Je dobrý a je čurina, že tady když slyším s kámošáce s Peťou Strukněm a tak, tak je zkrátka tahám, jo. Když jdu s Ondrou, tak to je jiná prasárna. On je to potřeba, ta motivačka je tam pak strašně dobrá. Ručník jsem ti vzal. Čau. To je to náš strop, jo? Tak, prosím, mistře. Hele, krom komentářů, normálně, co píšou nějací borci, jeden komentář byl tak strašně dobrý. Byla tam otázka, proč mě trénuje druhořadej trenér? No, už je zvarmou. Hele, ty lidi jsou hrozně čuráci. Co mu napsal, hej kámo, vůbec, kdo to je, víš, že byl na Eagles, vole, ve svým věku a tamto. Se ti někteří lidi, vole, to jsou borci. Jako, trošku to je pravda, chtěl jsem, aby mě trénoval Freddy Krieger, ale už má plno. Tomáš Lukáš taky. Prostě na mě zbyl. 10-10, jo? 10-10? Jo. Ty se nepotíš, vole. A jak jsi to šel? Váhy. 40, jo. Počkej, ty jsi šel takhle a takhle, jo? Jo. Aha, ok. Tak to zkusím. Proč se ten... Ty vole, nepotí. Kurva, země lehé, vole. Že já jsem všichni budu vysrál ve dítě, jo. To je fakt, pro tebe je tady teď zima, vole. Je, vole, já jsem... ...s tady klepal. Tak, Arso, pojď. Dva, pojď. Tři. Pojď. Sedm, hop. Dobrý, dobrý. Au. Potáhnu to, jo, vždycky. A... Protože tak už raději protáhnu v posteli. Když se nechá spat pes. No to máš něco jiného, nikoho jiného. No přijde, ty mě tam teďka nechá spat, teď mě nechá spat pes. 400 kula pes a kočka. Hejlo. Sadu si dám. Hop, hop, hop. Třeba se 10-10 nebo? Jo. Přidali jsme 10 kg, uvidíme. A proč jsem se nedal na šachy, vole, v 16 letech, do prdele. Čudák, fakt. Že bys tam něco urval. To je fakt. Ještě? Ej, půl. Poslední. Trenér, já už nemůžu, vole. Trenér, já to nedám. Už měl jít ještě, vole, třikrát to víc. 20 si nedal, vole. Trenér má pouzbuzovat, dva. Tak pojď. Hop. Hop.
No, to je ono. Tak jdem. No. To je ono. Pojď. Hop. Hop. I am Hercules. Ah, piče, to jde znovu. To nezabírej, kolik jsem si tam teďka dal. Pojď, jdem. Hlavně vytřít. Pojď, pojď, pojď. Ještě. Hop. Jebat. Hej, já pomůžeš mi ručník, vole. Ještě chybí nějaký opar. Ser na to, vole, mám jenom AIDS. Tak dáme, parové, mohli jste vidět první část videa, kde jsme jeli teda to nejtěžší. Z ramen, a doufám. V následujícím videu budete moci vidět, jak ty ramena dojedeme. To počítám, že budou rozpašky, předpašky, storožky, vložky a takový. To uvidíme. Takže se mějte a opět brzy u tréninkového videa na viděnou. Čau!